Prvním administrativním areálem, který firma CTP Invest v Brně vybudovala, je Spielberg. Ten se nachází mezi ulicí Heršpickou, železniční tratí a řekou Svratkou. Před jeho vybudováním zde ležela v podstatě zelená plocha, kterou částečně využívali České dráhy jako dílny a sklady. Celý areál se rozkládá v bývalém zemědělském předměstí města Brna, které bylo tvořeno okrajem Starého Brna, vesnicí Novosady, která se rozkládala v místech dnešní ulice Nové Sady a Křídlovická. Až do 50. let 20. století tady v podstatě byly pole, zahrady a drobné výrobní objekty. Spielberg začal vznikat v roce 2004 podle konceptu, který vznikl ve spolupráci Václava Hlaváčka a Bena Huka z architektonického ateliéru Studio 8, zahradního architekta Lodevika Baliona a za přispění ateliéru Hruša a Pelčák a Raf. Jeho centrem jsou dvě podélné vodní plochy, u kterých byla vybudována nejstarší část areálu podél ulice Heršpické. Jedná se o pětipodlažní vily vybudované s obytnými terasami, podzemním parkováním, nabízející nadstandardní kancelářské prostory. Na druhém břehu jezer stojí IQ budovy, jedná se o čtyřpavilonový celek propojený spojovacími krčky. Nejmladší jsou potom věže Tower 1 a Tower 2. Klíčovým motivem Spielbergu je výhled na centrum města a především pak na nádhernou katedrálu svatých Petra a Pavla. Samotná jezera vytvářejí příjemný prostor pro relaxaci a odpočinek. Tento element také vytváří příjemné, chladnější klima v celém areálu. Celková plocha budov v areálu činí 75 000 metrů čtverečních. Zaměstnáno je zde 4,5 tisíce lidí, cirka v 50 firmách. Úplně první firmou, která se do areálu nastěhovala, byla společnost Lufthansa. V současné době tvoří klientelu zejména vývojová centra společností, centra sdílených služeb a regionální zastoupení firem. Mezi největší klienty v současné době patří McDermott, Atlas Copco Services, Embedded, SAP, PPG Industries Czech Republic, SolarWinds a další. K příjemnému pracovnímu prostředí, ale také zapojení areálu do života města přispívá občanská vybavenost v podobě malých kaváren, restaurací, moderního showroomu Míle, fitness centra, sdílené knihovny nebo možnost využití bike sharingu. Obyvatelé města Brna rádi využívají posezení okolo jezírek nebo procházek celým areálem, který je zpřístupněn také lávkou přes řeku Svratku, která byla vybudována společností CTP spolu s celým areálem. Lávka pro své estetické kvality získala prestižní mezinárodní cenu v portugalském portu Foodbridge 2008. Od roku 2016 využívá budovu Tower 2 čtyřhvězdičkový hotel a konferenční centrum Courtyard by Marriott Brno. Budova Tower 1 získala jako první ve střední Evropě certifikát BREEAM Outstanding.